Vymyslel jsem jednu zajímavou věc, která mě mohla napadnout dřív. A tou je, že nebudu enchantovat knížky. A budu plejtvat diamanty. A budu enchantovat meče, protože bude daleko větší šance, že se mi tam něco objeví. To, co chci. Protože se tam neobjeví třeba obrana a podobné hovadiny, které na meči nejdou. Takže já mám 0 levelů, kde je světlo. Což světlo mě vlastně nezajímá. Já jdu do podzemí, takže na to mám všechno, že jo? Jdu nabrat. Jo, a nebudu si nabírat 30 levelů, ale naberu si jenom 16. Ale masa. Není tady. Ještě něco. To byla voda. Znělo to, mlaskalo to jak pavouk. To tady zasadím, ať to nezmizí. Tak nebude tady zase uvítací výbor. Nic. Dobrý. Aha. Tak se mi to líbí. Level 1. Tři, no, tak jako je to sice dobrý, ale by se to mohlo načíst. Mě trochu znervózňuje. Co to v tom vzduchu vidím? No, i když já bych se tady mohl porozhlídnout. Tady něco si nakopat. To se to nenačítá. To je normální tohleto, nebo co? Co mám vůbec sebou, jsem se ani nepodíval. No. Tady je zeď. Tamhle je nějaká zkušenost. To si ještě vemu a pak půjdu ještě na hlavy. Pořádná zásoba. Pak bych taky mohl vymyslet, co z toho postavím. No tady toho je, já možná na hlavě nepůjdu ani. Už mám level 5. Že bych šel tam. No a tady je to. Tady je něco blíž. Jedna, aha. Tam, no, to je tady všude, takže na bagru, co jde? Uvidím. Tady je ještě schovaný 8. level. Takže ještě jednou tolik. Au. Dejte mi to někam po ruce. No, třeba tady. Co na to říká krumpáč? Ještě je přes půlku. Dobrý. Dostal jsem z toho hlad. 11. level, tak to za chvíli jdu zpátky. A hned si enchantnu meč. Uvidím, co se stane. Hmm,
To je bohatý tady teda. 16 a jdu. Jestli ovšem trefím. To je moje specialita. Se někam vždycky zakopat a pak tam chodí dokola. Já myslím, že to bylo tudy. No. Takže první zkouška. I když na toho bose se mi hodili mít diamanty, 32 diamantů. No 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 20 něco, ale jo. Že bych to zahodil. Tady nemám místo, něco musím zahodit. Lopata. Zahodím lopatu. Tak. Vyrobím si meč. Tak. Enchantnu si meč. 16. Hodíme to tam 16, no kolik? Tady se budu muset nějak šašit, sakra. Na 17. A nevím, jestli tam 15, tak to asi se tam někdy objeví ta 16. Jsem tu 15 si mohl vzít, sakra. Nemusel jsem tady blbnout. 14, to je málo. Říkám, tak, 15 zkusím teda. Nerozbitnost, ostrost. No tak asi aspoň vyměním. Sem dám tenhle ten použitej. Zahodím lopatu a jdu. Tak. Já zahodím lopatu. Vyspím se. No a jdu. A nevím, jestli to mám takhle zkoušet víckrát, anebo prostě teďka. Teďka už půjdu normálně zase cestou na hlavy. Třeba sejmu jednu hlavu. Fuj, zase takový hnusný strom. Vyřeším to potom zapalovačem, jestli ho mám někde schovaný. Tak. Tohle to načítání je pěkně trapný teda. Jdu, nevím kam. Jdu dobře. Už nevím. Ne. Člověk chvíli nehraje a už neví, kudy má jít. No, myslím, že je to tady. Tady jsem to sesekal, abych se nemlátil do hlavy. A tady vesele někam. No to není ono vlastně. Ježiši Maria. No, to jsem sice hezky sesekal, ale úplně na part, aspoň si tady vemu tohle. Ale je to docela tvrdý. Já jsem si to doma ani nevyložil. Asi kostka nejde. To všechno. No. Takže zpátky. Správným směrem. Já mám teď nějaký jiný jídlo, nemám 8, no to je málo. To je něco kňouká. Proč mi to kňouká v hlavě, když je někde úplně jinde? Jestli je to ten teda bílej kočičák. No, tamhle jsem šel přece, ne, to ví každej. Tak tady si ještě skopnu zkušenost.
Správně bych si měl skopnout cestou zpátky, protože co když náhodou umřu? Pak mi to bude všechno na nic. Já jsem sem chtěl skočit. Puste mě ven. Tak, nejde ještě něco při cestě. 6. level. Tady. A to vyberu až cestou zpátky. No, bych tam ani nedošel, protože jak se znám, tak bych tady nabral dost levelů. Už bych šel zase čarovat. Já nechci si na něm ničit meč, teda ten, co mu říká, tomu prkně na špagátu. Luk. No, když se taky mlátím do hlavy. Ale to už je ono. Tamhle toho je. Bych měl udělat nějaký... No jo, jenže já to vlastně nedolezu. Jaký schody bych... Proč tady neudělám schody nahoru, až půjdu? Budu se tu dělat tak. Připravím se na boj. Okamžitě mi navalte hlavy. Nebudu to teď brát. Nechci. Co? Tak omrknu to. Nic. Hroznej seking tohleto. Co mi to tady brousí, se mi tady kabel? Ne, já jsem jenom tak zastavil. Křižovat se. Doufám, že to byl kas a ne kostlivec, který zmizel. To by mě naštvalo. Ještě, že se to nedozvím, to bych se musel dívat na tohle video, který hrozně cuká. Jsem přišel o dovolený, nebo já nevím, kde jsou ty kostlivci. Hlavně, že jsou tady všude prasáci, to jo. Tam tady prostě mrtvo. Nikdo nikde. No, točáci, to je... Točáci, prasáci a kostlivci nic. Prostě nemakají. A co já tady budu dělat? Co já tady mám dělat? Tam si můžu něco vytěžit, no. Tak můžu akorát skočit do díry. Víš, že jo. Chtěj nalákat, abych udělal nějakou blbost. Ha, pojď sem. Necukat. Zabiju tě, zabiju tě. A dáš mi hlavu, protože mám velký meč, silný meč. Tak ty, neskoušej mizet ani. Ani na to nemysli. No, pojď. Spadni. Tak. Co děláte srandu? To jsem to chtěl, tamhle to jsem si chtěl vzít. Nic se tady neobjevilo. Bych si tady aspoň mohl rozsvítit. Že oni se určitě bojí světla. Taký prasák tady chrochtá někde blízko. Ha! To není on? Nebo je? Jo, má nějakou takovou tu placatou páteř. Tak po
Pojď, točáka tam klidně nech. Ach jo. Ještě na schvál zalomí do lávy, kdyby náhodou něco z něj padalo, aby to vzal sebou. Nemáte tady něco na nakopání? Ty cuky mě štvou. No jasně, střílej po mně, nevím odkud, kdo, kde. Tamhle. No jasně, ještě mi cukni u lávy. Jdu radši zpátky. Tak už jste se tady mohli asi objevit, ne? Tak ne, no. Neukazuje mi to aspoň? No neukazuje, kolik jich zbývá. Mám moc ne, no. Tak kostlivci, dejte mi hlavy. To tolik nechci, ne. Nebudu tady běhat, budu si tady veselé chodit. Co to tam je? Nic. Tak já musím něco. Přece tady nebudu chodit. Oh, tam jsou dva, tam jsou dva. Honem. Nespomaluj se mi, teď mi zmizej. No, tady je party. Hele, ty jdi. On nešel. On mi ho bije. Řekl jsem, že máš jít dolů. Co ty? Nedal mi nic. Nic mi nedal. Hele, tamhle ten velký. Co? Kde? No, tamhle. Tamhle další, pryč. Toto je nějaký nebezpečný. Já si nemůžu ani dovolit do něj střílet. A půjdu tamhle nakonec. Tam najdu něco natěžení aspoň, abych si natěžil cestou, než se tady... Ježíš, oni jsou tam točáci a Skelča. Skelča jeden nebo víc? Co je to tady? Víc? Pojďte, pojďte. Tak, vy mi dáte hlavu, já to vím. Máte takový hezký kukuč. Nic. A tyhle mě tam nepustí asi těžit. Tak já půjdu jinudy. Já si to tady obejdu. Jaj. Kam šel? A nic, ještě takhle rozhlídnu, jestli tady není nějaký kostěl. No, to se mi nechce tady plýtvat krumpáč. To jsem si měl vzít ještě ten nějaký jiný. No, tak nic, no. Tady kopat nebudu, není tam vidět náhodou, jestli to někam vede. Nebudu na to skákat, uklouzne mi noha, vím, jak to dopadne. Ale ty... Vlastně, ale... Pau! Mám pod kontrolou, kdyby to necukalo. Aspoň se to nerozbíjí. Já se tam budu muset zastřelit tady toho. Tak člověk se vydá na takovou obchůzku. Tady se nic neobjeví. Točáci, všude samý točáci. Ha!
točáku neštvi. Nechoď sem, vůbec tady nejsem, nevšímej si mě. Kam šel ten druhej? Vrať se. Tady seš. To snad není pravda. Ještě mě nakazí. No, dobrý. Kde seš? Tady něco smrdí. Moc daleko, tam nejdu. Pojď blíž. Mám jít nahoru. Dobrý. A hele. Radši si vemu do ruky tohle. Že bych se tady prošel a něco tady nakopal. To bych mohl, ale taky bych si to tady mohl označit, abych viděl, kudy se vrátit. Ne, jak to, že mě vidí na takovou dálku? Co je tohleto tady? Zajímavý nic. Ty cuky, to je hrozný. Jo, kdyby hlavy padaly tady z těch prasat, to by byla paráda. Klidně bych je všechny na sebe poštval. No, 13. Ještě tady si to vyžeru, jestli on na mě nebo začne útočit. Je tam nějaký ztracený celý. Jestli bych mu neměl uštědřit ránu z milosti. 15. Co? Já to chci, jau! Že tady rozmlátil, kdybych měl čím. 15. level. Jdu zpátky. Si hlavu. Neotravuj. Ježiš, další. Pane bože, nechte toho. Jasně. Tak kde jste? To není možný. Není možný, aby tady nikdo nepustil hlavu. Ještě chci zabít aspoň 4. 4 zabiju a jdu zpátky. Mezitím doufám, tady ty kočičáci zmizej. Co to? No nic, samozřejmě. Támhle je něco. Radši si budu myslet, že je to prasák. Ono je to docela možný. Mohl skočit něco vytěžit, ale neskočím. Co tenhle blbón? Rozbije se to? Nic to neudělalo. Třeba nějaký dalekohled, co to tam? Vypadá to jako kostěno, jenže k tomu než dojdu za půl roku, tak... už dávno bude zmizelej. Tak já snad ty 4 ani nezabiju. Tady přece nebudu čekat, si radši půjdu enchantnout další meč. Abych věděl, že... bych zjistil, že mi to bude zase naprat. Ještě jednou se tady takhle projdu. Se tady objeví klidně. Když takhle vyskočím navrch, třeba je to naláká. Něco tam bylo, ale už to zmizelo.
naláká akorát kočičák, aby mě sestřelil dolů. Podívám se tady zvenku, z vršku, co se tady děje. Tamhle si můžu něco nakopat. Jinak tady nic nevidím, takže já si jdu něco nakopat. Tady třeba. Už mám, takže to ještě to tady dojedu jenom a jedu domů. Tak, kostlivci. Tady se fakt opravdu neobjevějí. To bude 50 dílů jenom o tom, jak tady běhám dokola. Ale mě to nevadí. Teď klidně budu. Ale nejdřív si tady vyenchantím looting. Jsem si chtěl někde, ne, teďka to kopat nebudu. Aniže jo, teď by mi to dávalo málo, hle. Fum. Aha, ona to nebyla láva. No, ono by mu to asi stejně nevadilo, ne, když je celý z lávy. Hlavoun, pojď sem. Co dělá? Vlastně, tohle už známe. No, tohle není moc dobrý. A teď nemám schody nahoru. Já ho budu muset zabít. Nechtěl jsem to udělat, jo. Donutil mě k tomu. Já nemám nataženo. Já nemám šípy. Jak to, že nemám šípy? Jak je tohle možný? Divil, kdyby mi něco... On mi dal hlavu! No, tak to jo. To je hodnej kostlivec. Jenže já teďka budu si stavět schody nahoru. Tamhle ten pablb mě sestřelí. A mám po hlavě. Hleda, že bych ho zabil takhle jeho vlastní střau. Střau. No hele, začínáš mě pomalu, ale jistě štvát. Stůj a nech se zabít. Kde bych vzal šípy? Nějakého normálního kostlivce tady zabít. Že toho nenajdu už vůbec. To bych se to dělat prostě takhle nebezpečně, no. Že ani nevidím ten vchod. No, tamhle. Takže asi takhle. Že mi to stejně nevyjde určitě, nebo tam budou dřív nebo pozdějiš. No jo, jasně. No, přímo do toho, dobře. Takhle to nepůjde. Já se tam musím vykostkovat. To je ten samej? No není! Oni mě nepustí domů, pryč! Co to je? Zařez! Proboha! Takhle ne, takhle to nepůjde. Musím se vytknout.
takhle nějak. Radši takhle prostředkem půjdu. To je asi slimejší. Co to? Co to je? Dobrý. Jasně, dobře. Nikdy tady nebyli. A jenom co mám hlavu a musím jít nahoru, tak prostě jich chytej 150. Aspoň si tady můžu rozsvítit. Světlo. Co jsem to udělal? Já jsem zmáčkej v dva, blbý, debilní, idiotský. A. Co objevím někde bez hlavy, už to vidím. No mají. Jediný štěstí. Můžu pokračovat. Budu zbytečně plejtvat krumpáč. Kvůli kočičákům. Já ani nevím kam. Někdy trefím. Někam jsem se trefil. Ne, já to chci zazdít, tak to zazdím, no takhle. Kde jsem to sakra vyléz? Ohle. Někdo je tady zaseklej. Vyzkoušíme, jestli tě... Pojď blíž. To je sice hezký. Ne, nebudu to kopat. Já chci domů. Bude horší. Ze dvou důvodů, že já nevím, kde jsem. Prasáci, vy už mě taky neštvěte. Já vás rozsekám. Pak nechci vidět, co se stane. Bych se měl někde napojit, ne? Asi ne. Tady takhle čeknu, co se to tady děje. Hele. No, až já tam můžu skočit zase zpátky. Sejmout ho, vzít si ještě tu poslední hlavu, kterou potřebuju. A tady si vemu ještě ten. Takže ten blboun. Ještě spadne dolů. No, dej to sem. Můžu střílet konečně. No, takže po půlhodinové práci jsem tam, kde jsem byl. Což mě přivádí na myšlenku. Proč já tam chodím tak složitě, když se tam můžu dostat někudy jednoduše. Takže nevím kudy. No, no nic, chtěl jsem jít domů, půjdu domů. Až mi padne ten looting. Nebo co to je, looting? Jo. Ohle, pekelná slepice. Tak už ho nebudu potřebovat. Přesně vím. To je mi naprosto jasný.
tady doufám nikdo nebude. Můžu si vesele udělat schody nahoru. Doufám. Schody ty budou takhle nějak blbě docela se dělat. No. Se začínám pomalu bát, že spadnu, jak to, že tamhle to není vytěžený. Mě trochu znervózňuje. Tak ještě kousek. A tady bych to nějak zazdit, aby to bylo aspoň trošku bezpečný. Světlo, abych věděl. Tady to si teda vemu, když se to tady takhle nabízí. Dvacátý level. To tady člověku vyhládne, to je hrozný. Že by to bylo z toho vedra. No. Zpátky, usadit novou hlavu. Honem, honem. Čekat. Co se mi tady nezdá. A samozřejmě jen, co mám šípy, kočičáci zmizej. Sakra, tady to ještě, tady to si natěžím, až sem půjdu příště, což bude za chvíli. Načti se, já vím, že tady seš podlahou. Tak. Už je zase noc. Tak do bedny si uložím další hlavu. Jak to, že nemám hlavy tady? Ale mám je tady. Nevadí. Sem si uložím křemeny. Pěkná zásobička. Tohle si z toho si můžu... Jo, žrádlo potřebuju. Tohle bude asi rychlejší ubejvat. No, začínám být bez žrádla. Nevadí, vemu si dva. Vyrobím si meč, v peci asi ne. No, tak. Tady. Ani nevím, kolik tam bylo, hned jsem to odklik, samozřejmě 20. Hezký útok, no. Ale na prd. Už to nemám kam dávat. Krumpáč si vemu, jsem říkal na něco, že jo, tam když jsem chtěl kopat jenom tak do zdi. No. Tohle jabko, to bych mohl sníst. Zapalovač jsem chtěl. Něco ještě jsem chtěl jinýho. Musím nic. Jídlo mám, dobrý. Zapalovač tady asi mít nebudu. Jsem všechno vypálil, ne? Nevypálil. Tak.
Ne, se člověk musí spát. Bába. Schoř? Chytne bába na světle? Asi ne. Sakra. A nechci plejtvát. Ještě na babiznu, co kdybych ji zabil zapalovačem. Ne! Syčí tak dlouho, jo? Dosyčívá. Bába, kde je? Zmizla. To je dobře. Tak já to tady pokácím. Ne. Rozmyslel jsem si to. Neměl bych sazenice. No, ale jdu. Už se nebudu vracet. Krumpáč si omu, ten budu potřebovat dřív, doufám. Kde je ta moje cesta? Když tady není podlá, tak jak to má člověk tady poznat? Vlastně, tady mě to hodí přímo do lávy. Já věděl, že je to tady. No tak zatím mám lepší meč, no ale ty diamanty, těch není nekonečno. No jsem na to zvědavý, jestli mi to vůbec někdy padne. Já si myslím, že tady budu tak dlouho chodit, až mi padne třetí hlava. A pak už to nikdy potřebovat nebudu, ten looting. A za to budu mít 3 tuny křemene, který taky nepotřebuju. Stejně tady oni sem dají křemen, ze kterého se dají dělat nějaký bloky, který mají jedinou vlastnost, a to, že vypadají bíle. Mají bílou barvu. To je celý smysl tohohle kamene. Jo. Je to prostě divný, no. Stejný level. Jsem se trošku zamyslel a už se můžu zase vracet. No, takže já se zase vrátím. Enchantnu ještě jeden meč a myslím, že tím jsem asi skončil, protože potom bych si chtěl ještě udělat brnění, na to už nebudu mít diamanty určitě. A zase jako plejtovat se mi to všechno. Zase ty knížky měly tu výhodu, že mi nežrali diamanty. No. Zase je tam daleko menší pravděpodobnost, že mi padne, co potřebuju, protože tam může padnout cokoliv, když to na meč může padnout jenom to, co je na meč. 15, jsem říkal 16. Tamhle mám šplhat, jo. A tam šplhnu, když jinak nedají. Všechno těžit nebudu, jenom do té 16. No, mohl bych třeba trochu víc, že jo. No, to stačí, jdu zpátky. Ale vyzkouším novej. Ne, nevyzkouším, vyžeru to takhle. Zbytečně mi to zabírá místo tam, ještě něco je. No tak.
Už jsem do něj chtěl seknout. To stejně vyzkouším. Všichni se na mě naštvou. Třeba budou dávat dost zkušeností a nemusel bych tady takhle kutat. Takže. Těch diamantů už sakra, sakra. Já se naházím nějaký ty. To už mi nebude stačit ani. Tohle budu mít evidentně mín. No. Vrátím tenhle zapalovač, který nepoužiju zákeřně, jak jsem chtěl. No a jdu si vzít, já to už jsem si vzal. Další zkouška. Sedmnáct, třináct, patnáct, šestnáct, jedenáct. Tak bych to mohl ještě za míň. Třeba za osm. Bych to měl na dvakrát. Uvidím. Ne, chci za šestnáct, jo, to by šlo. Prosím. Fuj, nějaká ostrost. Ježiši. Ne, tady bude opravdu rychlejší. Prostě tam jít a tu hlavu si ulovit. No, číháš, co? Bude ti to platný, protože já ti zmizím. Ještě jsem oseknul. Nerad bych někam zahučel, tak jdu si pro hlavu, dělejte. No, a když se objeví ten bosák, ten mě zabije, zmizí. Budu tam, kde jsem byl. To nebude dobrý. Když si něco nakopu, ten je level 1, mě trochu znervózňuje. Kočičáci mě taky znervózňují, mě tady sestřelej, zabijou. Počkat. A točáci. Tady takhle trošku, abych mohl rychle sjet dolů. To s nima vyřídím asi rychle tentokrát. Já se jich nebojím, mám nejlepší meč. A jen si chytni. Co to tady zkoušíš? Pojď a bojuj. No, to nepůjdeš, viď? Tak si tam smrť. Tak, kostlivci, dělejte. Jednu hlavu. Sakra, už vidím další problém. Už budu mít toho bosáka, tak já zase nemám luk. Pořádnej, tenhle mi bouchne. Opravit. A budu se opravit, no, něčím. Mně připadá, že ten hlad tady ubývá daleko víc. Protože se tady chodí vzhledem k vršku rychlejš. A nebo se mi to opravdu jenom zdá. Je, zase tyhle ty blbouni. To jdu zase horem, jakože chci odejít. Taky mě mohl překvapit a dát sem hned hlavou. Vede tam, kam si myslím, nebo jinam? Asi tam, kam si myslím. Co ty fleky? Co to má být? Prasáci.
No, prasáci. Ty jsou poctiví. Ty tady pracují furt, ale kostlivci. Takhle se tady projdu, tady taky bývali kostlivci. Nic. Mám seknout do toho prasáka. Buď do něj seknu teď. Já nevím, jak dlouho po mně půjdou. Ani nevím, jak je výdržný, jak je zlej a co všechno. Ale tam je nějaký kus. Ne, to je prasák. Jsi nějaký blbou. No, to by se nemohlo stát, aby mě netrefil náhodou. Normální kostě. No a tady nevidím, tak si svítím sám sebou, no. Normální kostě mě nezajímá. Ne, nechci chodit po rantlu. Jenom jsem si to tak zkusil, tak. Přecházím na jiný maso. Co kdybych šel tudy? Já se to, takhle se projdu podívat. Pak udělám tu zákeřnou věc. Fuj, tady byl, tohle musím zadělat, nebo to nedopadne dobře. Akorát mi to vyšlo. Hlavně, že jsem si vzal kosti, ale abych podpořil ten strom, aby vyrost, to ne. Slimákovec. Ale tak já jdu tamhle na toho jednoho. Ten je druhý. Abych měl by byl krytej z jedné strany, jakž takž. Takhle prasáku. Já si s tebou popovídám mečem a uvidíme, co se stane. Mě se střílí kočičák. Něco z toho prasáka vypadlo, hele. Nugget. Tak co je? Já jsem čekal, že na mě všechny hordy se seběhnou. Půjdeš na mě? Půjdeš. Tak ten radši spáchal sebevraždu. Nebyl tam Kostě? Nevím, ale něco tam je. Tak co, půjdeš po mně ještě, nebo už jsi hodnej? Už jsi hodnej, jo. To jsem čekal, že budou teda horší. Nemyš. Nemyš a ani nemys. No, pěkný, no. Dobrý, paráda, zabij mě, tak. A schodně dolů. Pěkný cuky, no, dobrý. Opravdu se mi to líbí. Co na to říct? Co na to říct? Nic. Já si tady lehnu. A budu si tady spát. Předpokládám, že mi všechno spadlo do propasti, že jo? Takže třeba takový ten nejlepší meč, nejlepší krumpáč a podobně. Tady se aspoň podívám, že bych se. Už dlouho to tady nevyvrtal. Tak to musel napravit. No, tak se podíváme. Mám dojem, že všechno, co ze mě padalo, tak letělo se mnou dolů. Maximálně nějaká blbost tam mohla zůstat, jo? A kdyby po něm zůstala hlava, a nevím, jestli jsem ho zabil asi, ne? Nebo jo, nevím. Tak by mi to asi tolik nevadilo, no. A tak, co se dá dělat? To, že jsem umřel, to bych bral. Ale to, že jsem umřel, protože se to seklo, to mě štve.
hladnatý tady chodím, bez jídla, bez všeho. Zase se to cuká. A nevím, co by to ještě chtělo. Jestli je to tou pamětí, nebo co, takový nenažraný. Tak, musím najít místo mýho chcípu. Což nebude těžký. Jo, můžu tam zařvat znova. Kdyby tam aspoň vypadlo to jídlo, to by mi k něčemu bylo. Nechci meč, nechci krumpáč, chci jídlo. Já jsem skromnej. Tak. Je. Yeah. Oh. Tak, tohle ne, nemusel si tak rychle umírat. A ty chcípni. Jo, měl jsem tam pěkný luk, no jo. Jenom luk, který už jsem měl na bose. Si ho mohl opravit, jo, ale to ne. Nic tady nezbylo, ani prd. No, jenom tenhle blbón. Tady se myslím padal. Někde. Ani ňo. Ani to ňo tady nezbylo. Já si tady ještě takhle zasekám. Tak. Jsi mi nic nedal. Zase se to seklo pro jistotu, jo. Kdybych tady měl umírat, tak abych pořádně umřel. Abych neměl šanci ani přežít vůbec. No, takže to je asi tak všechno. Tady ty si můžu takhle ještě posekat, když už... Proč ne, že jo? Zase se to sekne, zase chcípnu, anebo zezadu ke mně přiskočil, to bych se divil. No, tak já si vemu... Asi nevemu nic. Já už nemám ani jídlo. Zombiácký jídlo mám. Že bych si šel pro ten meč, co jsem tam teďka, ten byl stejně zničený, že jo. No to nevím teda. Potřebuji jednu lebku. A teď už je mi to jedno, protože stejně nemám... No nic. Jsem chudej. A teď mám akorát dveře. Dveře, úterý. A kdybych tu lebku měl, tak je mi teďka na prd. Protože... Já jsem se podívat tady, co mám všechno. Obrana, obrana, obrana. Štěstí, moře, síla. Síla to je na luk. To je možná na luk. Aha, takže to by šlo. Mám tady bezjednej tolec, mám dojem, že už ne. Kůlový. No, takže teď přijdou na řadu šípy. Ale teď ještě na tu řadu nepřijdou. Kde jsem vůbec tenhle luk? Jsem tady někde měl. Teď já vůbec nevím, co jako... Udělám maximálně brnění. Můžu začít zase od začátku. Se blbě. Boty.
Co mi ještě chybí? Trenky. Tak. Ale ještě jsem tady zahlíd kost, kterou nechci, protože si vemu rovnou tohle. Tak. To by bylo. Teďka meč. 7, 7, 9,5, 9,5. Takže tenhle načatej si vemu. Krumpáč. Účinnost hodně velká. Potřebuju to, ale dá na ty levely. Dobře, tak si to vemu. Už mi to tady prohřídlo trošku. Jídlo. A jdu. Zavři. Tady vy... Jo, ono to asi nevyroste, když je jeden. No jo, no. Tak ještě se podívám tamhle do bedny. Jestli tam není nějaká sazenice, když k ničemu mi to není, samozřejmě, že je. Tak to vysadím. Takový křivej, hnusný. Ale já to vysadím takhle tady sem. Ať to tady má pořádný prostor, třeba nevyroste takový hnusný. Křivej. Tak, no teď jsem tomu zase. Ach jo. Ať je nějaká zábava, tak já to ještě tady popuženu. No, to je docela dost. A nezavřu, naschvál nezavřu, nechám odevřínou. Čekaj, já půjdu dál. No je hezčí než tamhle ten křivej. No, tohle to můžu nechat tady v té bedně, když jsou tady ty rostlinstva. Cože? A to jsou normální. Tohle je tmavý dub. No, takže co já udělám? Poseknu si pár kostlivců a... musím natěžit nějaký zkušenosti, abych si mohl enchantovat luk. A to mám tady žít s tímhle zombiáckým masem, to moc nepůjde. Musím vymyslet, to bych musel pozabít nějaký krávy nebo prasata, ani jedno nemám. Tyhle ty seky mě ale opravdu štvou. A hlavně mě štvou v případě, že hraju sek a jsem mrtvej. Opravdu není dobrý. Budu se tady chodit víc v ohladu, protože to bude hodně rychle ubývat. Kde jsou nějaké zkušenosti? Po cestě už jsem všechno, že bych je tady nějak vyvraždil. No to zase cukne a umřu, to víš, že jo. Jako třeba teď. Ale teď jsou hodný, takže jim to... tady si to naberu. Takže jim to nevadí a mě to taky nevadí. Jo, tady to je. Ale to je nějak rychlejš. Tam to bylo asi míň účinný. No jo, to je paráda. Hele, ty jdi pryč, ty prase, nebo tě zase seknu. Tentokrát neumyslně. To jsou seky. Vybírat to nemusím. Tohle to seká docela rychle. To bych mohl tady tak pro srandu králíkům vyzkoušet. Třeba takhle tady do zdi. A ještě si na to rozsvítím. Aha, nerozsvítím, protože nemám čím.
Jo. No škoda, že to mám tak zničený, jinak bych si zablbnul. Jak se seká tohle? Sokra. Ono je to znát? Tak to jsem asi neměl zase tak dobrý krumpáč, jak jsem si myslel. Třeba jsem měl úplně obyčejný, jenom jsem si myslel, že mám nějaký lepší. To už se nedozvíme, vlastně dozvíme z videa, ale já se na něj dívat vlastně budu, takže se to možná dozvím, ale to bude kdo ví kdy. Ty cuky jsou strašně dezorientující. Tak okamžitě chci poslat nějaký kostlivce k ledu. Což bude tady v pekle trochu problém, ale... Tamhle má někdo meč. A je to kostlivec. A druhej. Chrání je to čák, ale to mě nezajímá, protože já ho sejmu. Tak. No jasně, jasně, jasně. Aspoň to byl fairway boy. Chcípnul jsem. A jsem chcíp. Bez cukání, aspoň jsem chcíp. No, ještě jsem si ty meče udělal. Jako, takže honem rychle zpátky, já ani nebudu tady nic dělat, oni se stejně nestihnou vylíhnout. Úterý je spokojený. Ten si tam v klidu žere, že já tady bojuju o život, to nikoho nezajímá. Teďka už bych snad mohl najít to, co po mně zbylo. Nikam nespadlo. No. Jasně, teď, když jsem nahatej, tak si všichni budou dovolovat. Kočičák jeden. Nedí! Nejlepší je, že když já se seknu, všechno ostatní funguje, jenom já ne. Kolik mám vůbec paměti na tomhle počítači? 4 giga mám dojem. Vždycky mi nic líbí. Někdo tvrdí, že něčeho... Ale... Sakra! Jdi už do háje! Jak někdo tvrdí, 4 gigabajty nikdo nevyužije. A za rok to dopadá takhle. A kdo ví, jestli je to tím teďka, no, ale každopádně 8 giga se využije v pohodě. A nevím, co s tou vůbec ty lidi mají. Pořád musí tvrdit nějaký kraviny. Mám nula. Mám nula. No, sekni se, jasně, počkáme na toho kostlivce, až přijde, aby do mě trefil. Tak, správně, hodná hra. Výborný. To jsem přesně potřeboval. No, to spíš bude tím, že mám málo místo na disku, že jo, mám terabyte. Terabajtový disk, ale musím ho mít zaplněný tak, že tam mám volných 40 giga, nemůžu všechno smazat. Proč? Radši tady budu cukat a chcípat. Trenky. Vždycky musím něco udělat blbě, ještě helmu. Bez toho to prostě nejde. Chodit tam nahatej, to je opravdu už moc. No, tak ještě můžu jednou chcípnout, protože mám ještě jeden meč. Pavouci, ani to neskoušejte. Ani na to nemyslete. Oni na to myslej. No proto. Jaká spravedlnost. Jau, nespravedlivý.
Takže je to portlo se mnou. Tak. A teď. Laskavě se načti. Kočičáci, jděte všichni pryč. Teď se vrátím na moje místo. Na dvě místa, kde jsem chcíp. A chci všechno si pozbírat zpátky. Ono toho stejně moc nebude. Vlastně kočičák to tady musí zapálit, abych se tady s tím musel zdržovat. Já už nemám ani to maso ze zombíku. To je... No co je tohle zase? To je bída. Slyším až sem přes sluchátka, jak hrabe disk. Prostě není místo. Fragmentace dělá svoje, pak to takhle vypadá. Že co bych smazal? To jsou samý potřebný věci, které nikdy nepoužiju. Budu to muset vyřešit, tohle se nedá. A bude to čím dál horší a za chvíli mi to spadne úplně, až dojde místo na pořád. Tak. No, samozřejmě kostlivec už tady není, no. Co tady po mně zbylo, rychle to zeberu. Ty jdi domů, dolů. Jasně, ty mě zapál, proč ne? Tak, hele, hlava. No jo, tak to je dobrý. Louč teda. Kde se tam vzala louč? To muselo být ještě z mý minulý smrti. Ani tady nic nebylo. Necukat. No nemusím to řešit, hlavně, že mám lebku a jdu zpátky. Ale ještě potřebuju... No zase mi dělají na schvály, jo. Potřebuju čekat, jednou jsem chcíp, a je mi úplně jedno, kde jsem chcíp, co jsem měl, hlavně, že mám lebku. No. Honem domů. Budu to muset přerušit a podívat se, co se děje, protože to chroustání na disku, jestli mi neběží nějaká záloha náhodou, ale to by mělo běžet až za dva dny. No, tady jsou nějaké zkušenosti, že bych si je vzal. Jo, a někdo mě se střelí do lávy, to určitě. A, no, vy tady čekáte, abych do vás seknul. Takový nástrahy všude. Zastav se na schodech, že jo, vyber si to, já tě jenom se střelím. A když ne, tak tady máš dva prasáky, můžeš si do nich omylem seknout. Já už nemůžu běhat. Doufám, že mě to neusmrtí, ten hlad. Ale mám dojem, že by nemělo. Nejdu náhodou blbě. Tamhle je louč. Tady louč není. Dobrý, no, tak já se ještě ztratím. Je to možný. Tady jsem byl, tady jsem kopal. A tamhle jsem nebyl.
Že by to bylo tudy. Ne, tak tudy to rozhodně nebylo. To bych to tady už měl dávno vytěžený. No tak to je už třetí nástraha. Já jsem se ztratil, tady chodím celý život a najednou se ztratím. Je to normální. Z toho cukání mě klepne brzo. No, teď to je dobrá cesta, tudy normálně jdu. Že mi to tady někdo podpálil, zbourali mi pochodně. A tady je vchod. No, oni mi se střelili pochodně. To jsou ty dvě, co jsem tady sebral, ani jsem o tom nevěděl. Takhle jsem to měl tady nějak osvětlený. No, tak to byla třetí nástraha, tak co mě ještě čeká cestou domů? Cukání to ani na jakou nástrahu už neberu. To, že mám hlad, taky ne. Ale musí do ruky radši meč, protože kdo ví, co se tady stane ještě. Teď se objevím někde u báby, tam jednu prdne a bude po mně. A to už by mi nevadilo, protože hlava by byla doma. No jasně. Super, takže jo, takže to bylo. To je čtvrtý, čtvrtá nástraha. Nebo pátá. Ale ta nejlepší, no. Takže jako další. O. Nebo je tam, no. Už myslím, že si odejde. No pojď sem. Kočičáku, dělej, tady jsem. Tupče. No, pojď a zapal mi to. Všude okolo bude střílet, ale tam kam má, to ne. Ani nevím, jestli to jde. Pojď sem, prosím tě, ty tupče. Dělej, nemůžeš teď odejít. Tak, hodnej. Pojď, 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 pojď. Tak. Oh, oh, oh. Ne, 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 nezasínej. Ty jsi vůl. Zapal to? Tak. Ty seš tak. Už jdi pryč. Jdi pryč. Jdi pryč, ne. Já už tady nejsem. Já takhle jdu pryč, ale vůbec mě to nezajímá, jo. Kša. Řekl jsem kša. Tak dlouho štvát, až já tady budu muset se něco nabagrovat. Tak. Bude mi to úplně naprat, protože mi to. No, když mě neuvidí, tak mi to nesestřelí. Jseš pryč? Nejseš! Trefil prasáka do hlavy. Hele, přestává být sranda tohle. Ty mě nemáš vidět. Teď mě určitě nevidí. Je to možný, musím teď dělat takovýhle opičárny, abych se dostal domů. Nevím, jestli to k něčemu je, jo. Jenom doufám. On si odejde. Tak co, ještě něco? Ještě něco tady? Doufám, že už nic. Domů. Já jsem nechal otevřít, no a teďka tam bude určitě někdo schovaný.
A vybouchne mi to se všema bednama. Jsi tady, creepře? Jsem doma. V takových nástrach. To jsem nečekal, že to bude takový těžký. Tohle nejtěžší hlava tohle teda. No. Tak. No a příště se musím podívat na ten look, jak ho vylepším.